Drazí bratři a sestry a všichni lidé dobré vůle, pro dnešek pro vás nemám kázání, ale namísto toho udělám takovou maličkou katechizi ve věci, která je dost důležitá a přeci v dnešní době je o ní mnoho diskuzí, mnoho nedorozumění a někteří by řekli mnoho změn. Rád bych udělal drobounku katechizi na téma manželství. Shrneme se ty věci, které jsou zjevné a podíváme se na to, co papež František vlastně s ohledem k manželství změnil a co nezměnil. Protože zrovna v těchto ohledech dochází často k nedorozuměním. Co je nejdůležitější, začneme na začátku. Manželství je trvalý, doživotní svazek muže a ženy, který je určený k založení rodiny, co znamená plození a výchově dětí. Není to svazek pro uspokojení osobních ambicí, není to svazek pro uspokojení potřeb, ale je to manželství bylo Bohem vymyšleno jako specifická cesta k Bohu. Specifická cesta poznání Boží lásky, poznání Boha a následování Krista. Ne vždycky je to následování příjemné, jak zjistili apoštolové na Velký pátek. Další důležitá informace. Pokud je někdo pokřtěný v katolické církvi, tak jediný správný způsob uzavření manželství je pro něj před služebníkem církve v kostele. Tedy pokud si katolík vezme dalšího katolíka nebo nekřesťana, křesťana to je jedno, a vezme si ho takzvaně na úřadě, před úředníkem nebo starostou nebo kýmkoliv jiným, tak v očích církve toto manželství není platné. Nicméně, když se tímto způsobem berou lidé nepokřtění, nekatolíci, tak toto manželství je platné, protože oni udělali všechno to, co mohli, aby manželství přijali. Takže to jsou dvě důležité informace. Manželství jako svazek muže a ženy a manželství platné pro křesťany, pro katolíky, je uzavřené před služebníkem církve. A teď k těm věcem, které způsobily možná zmatek v hlavách mnohých lidí. Papež František udělal dvě úpravy v nahlížení na manželství, která jsou problémová. Protože popravdě řečeno, se šťastným manželstvím není moc co dělat. Není potřeba s nimi něco dělat, není co řešit. Papež František udělal dvě drobné změny. První z nich je čistě procedurální, týkající se anulace manželství. Co je anulace manželství? Když přichází snoubenci a mají se připravovat na manželství, tak jedna z prvních věcí, které jim říkám, je, že dost možná třetina lidí na tomhletom světě není schopná vstoupit do manželství. Nebo pokud do něj vstoupí, tak to bude tragédie. A vlastně celou tu jednu přípravu se věnujeme nejrůznějším typům lidí, kteří nejsou schopni vstoupit do manželství nebo by do manželství vstupovat neměli. Ať to jsou alkoholici, gambleři, těžce psychicky nemocní lidé, a ať jsou to lidé nejrůznějším způsobem agresivní, přehnaně žárliví a podobně. Nebo lidé intenzivně závislí na svých rodičích. Nejrůznější kategorie.
A může se stát, že některý z těchto lidí chce vstoupit do manželství, je skutečně svatba a dost pravděpodobně rychle se zjistí, že ten člověk nebyl manželství schopen, protože k tomu, abych se já mohl dát druhému, tak se musím sám jakoby vlastnit. Musím sám sebou disponovat. A pokud zde existují nějaké tokové okolnosti, které mi zabraňují v tom, abych disponoval sám sebou, takže jsem se tomu druhému vlastně ani nemohl dát. Nebo například jsou lidé, kteří vlastně ani při upřímné snaze vysvětlit jim, co znamenají ta slova, která pronášejí láska, úcta a věrnost, tak je na nich často i vidět, že to nechápu, že toho nejsou schopni to pochopit, že nemají koncept ve své mysli, se kterým by si to spojili. Zkrátka, může se stát, že proběhne svatba a ve skutečnosti tam nenastala ta skutečnost té svátosti manželství. Jeden se druhému nedal, protože jeden nebo oba dva byli nějakým způsobem indisponováni. A tohle se může stát, ale pokud se to stane a manželé potom, ty zdánliví manželé se rozhodnou to svazek končit a pak se to může prošetřit církevním soudem, ten přivolá svědky, jsou předkládány důkazy a na církevním soudu probíhá proces, ne zas tak moc nepodobný tomu civilnímu soudu. A tam se snaží soudce zjistit, jestli skutečně došlo nebo nedošlo ke vzniku toho manželství, protože pokud vzniklo manželství, tak žádný, byť i církevní soud, jej nemůže rozloučit. Co Bůh spojil, ať člověk nerozlučuje. A občas se může stát tedy, že církevní soud prohlásí tohoto manželství za nulitní, tedy nikdy vlastně nenastalo. Nejedná se o rozvod, že manželství bylo a pak bylo rozvedeno, ale je prohlášeno, že nikdy to manželství vlastně ani nevzniklo. A co papež František udělal, bylo, že tento proces zjednodušil, protože předtím bylo potřeba souhlasných postojů dvou soudů. Tedy v první instanci šel tenhle ten spor na církevní soud například do Hradce Králové a potom, když došel k nějakému rozhodnutí, bylo posláno to rozhodnutí do Prahy, kde probíhal další kolo soudu a pokud se tyto dva soudy shodly, pak ten rozsudek nabýval platnosti. A papež František říká, ne, stačí, když se to prošetří pořádně jednou a tím celý ten proces urychlil. Tak to je jedna věc, kterou udělal papež František, která je čistě procedurální, ale považoval jsem za dobré to zmínit, aby jsme všichni věděli, co to vlastně znamená, ten nulita manželství, protože někteří lidé jsou z toho lehce zmatení. A teď druhá, ta, řekl bych, kontroverznější změna. Ve svém postsynodálním dopise Amoris Laetitia papež František hájí tradiční nauku církve o tom, že manželství je nerozlučné. Že manželství jednou uzavřené je trvá na do smrti. Že nelze jej rozvést. Ale zároveň tváří v tvář reálným situacím, které dozajista také potkával své kněžské kariéry, protože on velkou část svého života strávil ve spovědnici. Tak říká, občas jsou situace nestandardních svazků, které jsou, dalo by se říct, pochopitelné. Já dám příklad,
který je možná obvyklejší, než by se mohlo zdát. Ženu muž bije, pije přitom, tak děti bije, takže jednou se žena rozhodne, prostě to se nedá, vezme děti, uteče od něj, rozvede se a po čase si najde otčíma pro své děti, partnera pro sebe, což samozřejmě v očích církve je nepřípustné. A ona si uvědomuje taky, že to její manželství trvá. Že přestože nevyšlo, tak že to její manželství je skutečné. Dokonce i když se vezmou třeba na úřadě, protože samozřejmě v kostele se brát nemohou, tak to první manželství trvá. A teď oni mají spolu třeba ještě nějaké děti, je to fungující svazek a teď, kdyby tady ta žena chtěla přistupovat ke svátostem, chodit ke svaté zpovědi, ke svatému přijímání, tak je velmi, velmi prekérní situaci. Co vlastně udělat? Protože v téhleté situaci, zapeklité situaci, do které se dostala a dost možná ne úplně bez svého zavinění. Konec konců ona si vybrala svého prvního manžela. To z tady toho hlediska není potřeba malovat si věci na růžovo. Velmi často ty svazky, které krachují dramatickým způsobem, tak lidé, kteří do nich vstupovali, tak tušili, tak jim něco říkalo, že to bude problém. Ale oni neměli třeba dost odvahy na to, aby poslouchali ten svůj vnitřní hlas, tu svoji intuici, nebo svědomí, anebo boží hlas v nich. A tak tady ta žena je v situaci, kdy církev od ní do jisté míry žádá, aby buď se svým novým partnerem žila jako bratr a sestra, nebo od sebe odešli, ale každopádně jakýkoliv tento požadavek může vést k rozložení tohoto druhého svazku, který rozhodně není ideální, ale z jistého hlediska je funkční. Zajišťuje třeba dobré prostředí pro vyrůstání jejich dětí. Jak jejich dětí z prvního manželství, tak jejich dětí společných třeba. A zničit tento svazek by bylo také zlem v tomto úhlu pohledu. Takže papež František říká, občas je situace života opravdu komplikovaná. A může se stát, že jakkoliv se jedná o objektivně hříšné jednání, tak ta subjektivní přičitatelnost těchto hříšních činů může být výrazně omezená. A církev může po nějaké konzultaci, po nějaké cestě pokání třeba, by měla tomuto člověku, který je v nezávidění hodné situaci, pomáhat různými prostředky. A to, co je tak kontroverzní, je, že papež František v Amoris Laetitia mluví o tom, že tomuto člověku se může pomáhat v určitých situacích také svátostnými prostředky. Tedy, že by tento člověk žijící v novém svazku, který není manželstvím, mohl také za nějakých okolností přistupovat ke svátostem. To vyvolalo veliké kontroverze. Nicméně tohleto konstatování papeže Františka má velmi daleko od toho, aby papež František nějakým způsobem oslaboval nerozlučitelnost manželství. To neměl v úmyslu a výslovně to několikrát říká na různých místech. Tedy to jsou
dva drobné otřesy, které spustily lavinu reakcí, někdy uměřených, jindy méně uměřených, uvnitř církve. To, že papež František zjednodušil proces anulace manželství, to se všichni shodují na tom, že samozřejmě na tohle to má z pozice papeže právo. A druhá věc, mnohem víc kontroverzní, že řekl, že za určitých okolností, a tyhle ty okolnosti je potřeba o nich přemýšlet, může člověk, který nežije v regulérním manželství, že v irregulérním manželství, tak může přistupovat ke svátostem. Jak se to má dělat? Těžko říct. Mám za to, že na České biskupské konferenci se rozhodují o tom, o jednom možném plánu, jak tohleto přání papeže Františka v církvi realizovat, že by každá diecéze ustanovila zkušeného kněze, který by tyhle ty situace konkrétně individuálně řešil, protože tohle to nelze narýsovat od stolu. A zároveň je to příliš vážná, příliš citlivá věc, aby to bylo svěřeno na úsudku nebo svědomí těch jednotlivců, protože popravdě řečeno, svědomí není vždycky spolehlivé a mnoho lidí, kteří se nachází v prekérních situacích, budou si myslet, že když je nějaká výjimka, že oni rozhodně splňují podmínky této výjimky. Není to dáno, nebylo by to tedy dáno na pospas rozhodování jednotlivým laikům, ani jednotlivým kněžím, farářům, tedy všem kněžím, farářům, že by přišel člověk za svým farářem a ten podle toho, jestli je spíš rigidní nebo spíš liberální, tak by mu to schválil nebo neschválil, ale skutečně by se měl ustanovit snad nějaký kněz pro každou diecézi, který by to dokázal řešit a dokázal rozlišit. Jestli k tomu dojde nebo nedojde, to uvidíme, ale i tak stálo za to o tom promluvit, protože mnozí lidé jsou špatně informováni o situaci, která je v církvi, a proto občas třeba dělají z komára velblouda, anebo naopak nejsou schopni pochopit, co se vlastně v církvi v diskuzích o manželství vlastně děje a proč s tím, kdo má jaký problém. Tady to byla dnešní krátká katecheze o manželství. A my všichni víme, že manželství, když se povede, tak je jedna z nejkrásnějších věcí, které můžou být v tomhletom světě. Víme také, že když se manželství nepovede, tak je to obrovský kříž. A také víme, že v naprosté většině případů je to něco mezi. Ale ať už se manželství povede, ať už se manželství nepovede, tak vždycky manželství je něco nesmírně důležitého. A nepřežije společnost, nepřežije církev, nepřežije obec lidí, kteří by neměli manželství ve velké úctě, kteří by nepřiznávali manželství tu důležitost, jakou manželství má. Kéž vám tedy Bůh žehná v tom, co se o manželství snažíte. Ať o nerozdělitelnost manželství usilujete ve svém manželství a ne vždycky je to snadné. Ať žijete sami a modlíte se za manžele. Jakákoliv podoba pomoci manželství je v dnešní době potřeba. Kéž vám tedy Pán Bůh v tomto vašem snažení žehná. Pokoj Kristův, ať je vždycky s vámi.